Osmým kolem pokračovala nohejbalová extraliga. V jeho rámci se utkali v sobotu 20. května celky NK Klimax Vsetín a to je Spartak Čelákovice. Favoritem utkání byli kompletní Valaši, ale i přesto Středočeši od začátku tlačili a dvakrát duelu vedli. V úvodu Chalupa s Plachým těsně porazili Spilku s Holasem, poté Brutovský se Stupákem nenašli recept na Kilíka s Kolenským. Třetí set nezvládla trojice Chalupy, Garguláka, Vali a střídajících Stupáka s Valou proti Spilkovi s Flečakem a Šafrem. Stejný průběh měla další trojice v podání Brutovského, Plachého a Gebela proti Kilíkovi, Kolenskému a Holasovi. Třetí sety domácím nešly dál, své o tom věděli ve vložence i Galus Tomek a alternující Gebel, kteří padli s Flekačem a Součkem. Hosté vedli už 4-1 a teď byla řada na domácích a ti dokázali třemi výhrami srovnat. V singlu zdolal Stupa Kolenského a v odvetách Chalupovo trio porazilo Brutovského trojici. První tabulkový bod měli hosté, když domácí Chalupa s Plachým zahodili matchball proti Kolenskému s Kilíkem. Brutovský a Stupák ale roli ustáli a po výhře nad Spilkou s Holasem druhý bod doma podrželi. Vsetín tak pouze s Čelákovicemi remizoval 5-5.